8 hodin večer. Mohutný požár se nezadržitelně blíží k obci Mezná. Je tam 40 stavení. Obec, hasiči evakuují a připravují se na zásah. Ke stejnému místu míří i štáb České televize. U Mezní Louky, zhruba 2 kilometry od obce Mezná, nás ale policisté posílají s doprovodem hasičů do Hřenska. Projíždíme údolím, kde hoří pahorky. Je krátce po 9:30 a teď se začíná mírně zvedat vítr. Jak můžete vidět, ten vlastně sytí i plameny tady na kopci nad námi. V Hřensku hasiči zasahují z plošin. Proudy vody se snaží ochránit domy a hotely. Ze skal totiž dolů padají kusy hořlavého popele. Bohužel přes kopec se nám dostal vlastně na druhou stranu a na té druhé straně je benzínová pumpa, jsou tam sklady, takže část techniky se přeskupuje. K monitorování toho, jak rychle se šíří plameny, hasiči využívají i dron. Teď musí zabezpečit tady tu benzínovou stanici a přilehlé domy. To je to jedno velký ohnisko, který tam teď dělá ten problém. Záběr z monitoru příliš velký problém nesignalizuje. Pohled z dronu je ale omračující. Plameny stále živí zesilující vítr. Zhruba za hodinu, hodinu a půl, 50 metrů to přišlo. Hasiči si připravují cisterny a chystají zásah. K tomu by mohlo dojít zhruba za 2 hodiny. Dronci následně vyžádali i jednotky v obci Mezná, kde se situace dramaticky mění. Vyrážíme tam z hasiči. Od hasičů máme ochranný oblek, je tady totiž obrovské horko od plamenů, hustý štiplavý dým a hrozí pády stromů. Zhruba před 3 hodinami jsme na tomto místě natáčeli a plameny byly na vrcholku toho kopce. Teď se dostali až sem k silnici. Lítají už žhavý kusy, takže jo. Mezné mají všichni plné ruce práce, stojí prakticky u každého domu a plamenům se snaží zabránit v jejich ničení. Kde všude ten oheň je teďka? Celý tenhle ten oblouk takhle dokola. Ten kouř tady od štíplavé, jak to snášíte? No, musíme. Vítr zesiluje, plameny se dostávají čím dál blíž k hasičům a obydlím. Bez dýchacího přístroje to tady už nejde. Proto také místo zhruba po hodině s hasičským doprovodem opouštíme. 30 minut po nás dostávají rozkaz odjetí hasiči. Kolem 6. ráno se záchranáři mohou na místo vrátit. Okamžitě hasí domky, které jsou v plamenech. Denní světlo a pohled z dronu ukazuje skázu Mezné. 3 domy jsou zničené a 2 poškozené. Právě v těchto místech hasiči v brzkých ranních hodinách bojovali s těmi největšími plameny. Shořela tady tato dřevěná bouda. Dům před zničením zachránili. Na protější straně roubená chata lehla popelem. Pro hasiče ale tímto nic nekončí. Menší ohniska se totiž neustále objevují, a to i na místech, kde v noci plameny téměř vše, co mohli, pohltili. Takto vypálené zůstaly stráně na cestě z Mezné do Hřenska. Richard Samko, Česká televize.